den vám všem. Vítám vás u našeho rozhovoru s Anteou Reou. Anteo, ahoj. Ahoj, krásný den vám všem. A my jsme se domluvili na několika tématech. Mimo jiný to bude i třeba vyjádření se k situaci, ke stávající situaci, jak na tom pozitiva vidět a uvědomit si vlastně přesah té situace a kam ta situace nás jako lidstvo vede, protože když se to uvědomíme, tak by nám to mohlo pomoct právě teď v tom největším temnu. Ale to bude jedno z více do témat. A na začátek bych ti předala slovo s tím, jestli by si řekla několik slov o sobě, kdo je vlastně Antea Rea a co tě těší, co tvoříš, co... Určitě. Tak ještě jednou všechny moc zdravím a děkuji za pozvání. Antea Rea. No, Antea Rea se zrodila až ve chvíli, kdy spadla pořádně na zem z kosmického vědomí, silně otevřeného. Protože já jsem dřív byla přesvědčená, že mám být taková ta galaktická kněžka tady na Zemi, která má rozlévat ty vysoké kódy a měla jsem hodně vědomí otevřená do těch multidimenzionálních sfér. A když se mi narodil můj syn, tak jsem zjistila, že to má být jinak. Že já mám být vlastně mostem mezi nebem a zemí a mám být takovou tou kvalitou, která nejenže pomáhá probouzet se těm, kteří ještě hledají tu cestu, ale i pomáhá stahovat vědomí těm, kteří ho mají až moc otevřené a potřebují i zdravě uzemnit. Takže dá se říct, že ta Antea se zrodila vlastně až z propojení kosmu a země. A vlastně až v tady té fázi mě se otevřely ty dary víc, propojily se mě i do té hmoty, kdy jsem začala dělat akášické vhledy pro lidi, jména duše, vysokovibrační obrazy, tanec a spoustu dalších věcí. Já jsem taková umělecká duše, takže je toho spoustu, co mě naplňuje, ale v zásadě se to dá shrnout jako podpora pro vzestup, pro otevírání vědomí, tak, aby to bylo prakticky žitelné v našem životě, v té radosti a svobodě a může to nabírat spoustu různých forem. Takže to je to, kde je to teď a já se vůbec neuzavírám tomu, kam se to vyvine, protože my umělecký duše to máme takový hodně otevřený. Určitě ten nádherný. Takže uvidíme, jak to bude dál. My jsme si právě i před naším rozhovorem v zákulisí říkali, že bychom dneska tady ten rozhovor chtěli trošku situovat tak pro lidi, nebo směřovat, jako takovou podporu a jako takový jako až výbuch radostné energie, aby jsme právě trošku roznítili a rozsvítili srdce a to světlo v srdcích nás všech, protože opravdu tady ta doba je tak zvláštní a dosti temná, nejenom energeticky, ale právě i jako už jak není moc slunce a tak. Prostě jsme všichni už unavený nějak a trošku tak tápeme, byť jako tušíme, jako, že to všechno směřuje ke světlu, ale to temno je tak sem tam tak těžký, tak jako neprůhledný, neprůchodný, že nás to sem tam malinko... jako už až zahlcuje. Určitě a ono je to přirozený, protože přesně jak jsi řekla, i ta doba, to období zimy nás k tomu vede, ty energie Fénixe štíra, takže má se to dít, ale určitě by měli bychom si připomínat, že ten přerod do nový země se nedá udělat jinak než přes totální rozpad a destrukci. A jak víme, tak ona, ta temnota je vždycky hodně vidět. Ta je viditelná, ta křičí, ta řve, ale to světlo to pracuje tak ve skrytu a je to takový jemný, tichý hlásek. Takže měli bychom si víc připomínat, že se tady rodí něco nového a zaměřovat na tu pozornost. A konkrétně já třeba velmi vnímám, že k tomu přerodu dochází právě i tím, že jak se teď ukazuje v politice, v elitách, v těch vládních systémech, teď vlastně jenom jde na povrch to, co už tady bylo. Ono to tu bylo celou dobu, jenom teď je to konečně vidět. A je to dobře, protože to je jediný způsob, jak můžou i lidi, kteří nejsou ještě tolik propojení se svojí duší, vidět, že už to je neudržitelné, že takhle nemůžeme žít a můžou vlastně takhle uchopit tu příležitost a začít žít jinak. Takže ono bylo potřeba, aby to bylo opravdu jak na takové divadelní scéně, hodně viditelný, aby se to mohlo začít stavět na novo. To zní nádherně, no. Nebo jako je to velká útěcha si to takhle uvědomovat, pořád dokola si to prostě uvědomovat, že když ta temnota fakt jako vylejzá na povrch, takže to není, že to je najednou, jako že teďka je nejhorší doba z celého období, jako
kam až sahá paměť lidstva skoro, ale že to je prostě kvůli tomu, že to je zviditelněný. A my můžeme to čistit jakkoliv i v sobě, i v kolektivním vědomí nebo obecně na planetě, jenom když to vidíme, jenom když vidíme, co je špatně. Ale přesně, neulpívat na tom pozornosti až moc, nebo nedávat jenom tomu tu pozornost, protože pak to bude růst, pak se tam zacyklíme v té temnotě. Jenom si to prostě uvědomit, ale přesně uvědomit si, jakože tohle to nechceme a chceme opravdu, nebo uvědomit si, co vlastně chceme taky, no. To je to ještě tak. Tak je, co vlastně chceme. A další téma je, že my se občas chováme, jako bychom se chtěli znovu vrátit do toho systému, tak jak je tady nastavený, že bojujeme za ty svobodné práva uvnitř tady té koule, která vlastně vůbec nefunguje. A z dlouhodobého hlediska je neudržitelná, nepodporuje nás ani zdraví planety Země. A to opakují velmi často i bytosti z Galaktické rady, který to tady tak těše pozorují, protože teď je to opravdu na nás. Jo, teď se nedá vůbec říct, jaký scénář bude, tady toho spoustu, co se může stát, ale jen to tak jako těše pozorují a jsou zvědaví, jakým je zaujímám k tomu postoj, jaké budou naše činy. A vlastně jediné, co ale tak jako nastěňují, co hodně je tady vnímat, co je vidět, že bychom měli pootočit úhel pohledu, že my vlastně nemusíme se vracet do toho systému a bojovat za ta práva uvnitř něj, ale my z něj můžeme vystoupit a začít tvořit svobodná společenství mimo ten systém. A zároveň, jak my budeme vcházet do té své síly a budeme se více sjednocovat, tak ano, pak můžeme i ovlivnit více i ten stávající systém a může se restrukturalizovat i zevnitř tím, že tam budou noví lidé s úplně novým nastavením. Ale vnímám, že je důležitý nelpět na tom, zachránit ten stávající systém a víc nasměrovat tu energii a pozornost na tvoření těch nových společenství, na to hledat si pozemky, propojovat se s lidmi, s kterými to jde, investovat ty peníze do toho soběstačného života. A teprve až potom zaměřovat pozornost na to, co se děje v tom systému a začít ho nějak restrukturalizovat. Ale my, když si začneme tvořit ta svobodná společenství, tak my můžeme mít všechno na tom jednom pozemku. Každý může být svůj dům, ale zároveň budeme poblíž. Můžeme tam mít svobodné školky, zdravotnictví, všechno. Takže já vnímám, že to je taková hlavní cesta, která se otevírá, protože ta země nám vzkazuje, že takhle už to dál nejde. Že se nemůžeme vrátit do toho, jak to bylo. A uvědomit si, proč na tom lpíme, proč máme ty závislosti na tom, co nám ten systém nabízí. Protože, co si budeme povídat i my, kteří jsme už propojení s tou duší, tak jsme v tom systému velmi ponoření. A taky jsou tady věci, kterých se třeba snadno nevzdáváme, nebo už jsme v takové té pohodlnosti, že se nám ani nechce. Takže potřeba upřímně se do toho podívat, přiznat si to. A nastavit se na to, jak můžeme fungovat jinak. Otevřít se tomu. A pak to bude podpořeno. Je to nádherná vize, kterou si teďka tady předestřela úplně jako s těma malýma společenstvama, a které jsou jako soběstačný. A já jsem u toho ještě cítila a viděla, že tak zásadní, že když my si opravdu sami všichni, jeden každý z nás, budeme čistit to nitro a budeme fakt zářit víc a víc, nebo tím, že to pročistíme, všechny ty krusty odpadnou postupně, nebo jako ne všechny, ale většina, tak potom my můžeme zazářit a budeme spokojeni sami se sebou, budeme dávat ze své plnosti z toho našeho srdce a nebudeme už jako ani závidět za stolik, nebo jako bude to, jako samozřejmě v ideálním případě vůbec, jo, ale teďka myslím, jako ten postup tam bude pomalej nebo postupnej. A nebude tam už takové to poměřování. Každý bude cítit tu hojnost ve svém srdci. Hojnost světla a lásky, víš co? A o to víc ještě se budeme poznávat a tvořit to, co každý chceme. A bude to takový úplně, že samo se to restrukturalizuje přesně skrze nás. Skrze jakoby jeden každýho z nás. Jako... Přesně tam směřujeme. A proto mě přijde nádherný, že se třeba dneska takhle spolu povídáme a další lidi úžasný, kteří mluví takhle k nám všem, aby my jsme se to právě uvědomovali, protože to je všechno jenom na nás. Když my si to uvědomíme a my otevřeme to srdce, tak my to tvoříme prostě. My to můžeme všechno změnit. A přesně, i když nás může štvát cokoliv vláda a cokoliv, známe každý milion věcí za den, se může stát, co nám vadí, ale pořád o tom jsme se taky povídali právě před naším natáčením, že zásadní hlídat si tu pozornost, kam nám jde naše pozornost, aby to fakt nešlo do té negativity, ale
aby to šlo k věcem, které nám fakt nás těší. A i když třeba zatím nemáme úplnou vizi toho, jak to tady chceme mít, teda já myslím, že srdcem to možná tušíme, jakoby, jakou tady mám, jako, jak to tady chceme mít na světě. Ale nevíme třeba přesně, jako, jak to udělat, jako tu strukturu, že jo, a to. Ale stačí to cítit, jako prostě mít nějakou tu pocitovou vizi, ale hlavně v našich životech dělat to, co nás fakt blaží. Jo, prostě tvořit to, co nás těší, vyjadřovat sebe sami. Tady bych tě ráda doplnila, že ono to může znít trošku sluníčkářsky, že jenom radost a zaměřovat pozornost na to. Samozřejmě, že je důležitý sledovat to dění a umět rozlišovat a umět pracovat i s tím kolektivním strachem a tohle všechno. Je pravda, že určité informace a synchronicity propojování s lidmi, s kterými už to tvořit jde, tak se můžou spustit jenom ve chvíli, kdy ta pozornost se do toho pole rozlije právě přesně tím směrem. Od té frustrace, od toho pesimismu, od toho přílišného negativismu, který tak moc stahuje dolů, že tam už vlastně ani nedosáhne pomoc toho světla. Mm-hmm. To světlo pak jakoby je nad námi a my tam máme ty záklopy a ono přes nás nemůže jednoduše. Takže až ve chvíli, kdy člověk se tak jako zprůchodní a otevře se i tady těm vizím a víc se tomu vnitřně věnuje, protože to je to, i co dělali naše předkové, přes vědomé snění, že jo? Přesně. To vědomé snění. Jsem na to myslela, aha. Tak to je přesně to, čím se tvoří a to není to samé jako ulítávat se někam. Mm-hmm. To je zaměřování vědomé pozornosti do tvoření nového světa, protože co my děláme v průběhu dne? Neustále nám lítá mysl. Ale my to kolikrát nemáme pod kontrolou a co si budeme povídat, 90% času běžně to směřuje k tomu, co nechceme, aby se stalo. Tak proto je potřeba se i zaměřovat pozornost na to, co chceme, aby se dělo. A až ve chvíli, kdy se tomu přiblížíme, tak i ten život nám začne posílat ty lidi a situace, kteří nabízí ty úplně nové možnosti. Takže ano, my teď nevíme jak, my reálně teď nemusíme vědět jak, ale tím, že přesměrujeme pozornost, tak se to začne pomalu skládat a ukazovat. I to, co si teď nedovedeme představit. Takže je to hodně důležité. A vždycky začít prostě jako u sebe, no. Vždycky prostě, když my jsme šťastný, jeden každý z nás, tak potom se to může odrážet v celé společnosti prostě, no. Že ta společnost se nebude měnit jako z vrchu. Nebo možná energeticky teďka už jako slýchávám ze všech stran, že se to tady hodně pročistilo. Takže jako vítězství světla, to mě taky zajímalo, jak vnímáš. Jenom to ještě dořeknu, ale bude to podle mě ze spoda od nás prostě, aby my jsme už nezrcadlili to, co máme ve svých nitrech, ty všechny balasty, aby se to nemuselo zrcadlit ve společnosti, ve vládě, ve školství, ve všem, víš, jako, jak to myslím. Určitě, určitě je to o tom proměnit svoje nitro a pak tu společnost. Na druhou stranu, my jsme teď ve fázi, že my jsme si nechali tak moc ušlapat tu naši svobodu a zodpovědnost jsme odevzdali ven a trvalo to tak dlouho, že právě proto je to teď v úrovni toho bodu zlomu a toho rozpadu toho vládního systému tak, jak je teď. A i proto nás to víc směřuje vzít si zpět tu svobodu a zodpovědnost právě tím, že to začneme tvořit mimo. A pak se to třeba může restrukturalizovat i tam. Ale my jsme to vlastně nechali překročit za tu únosnou mez a hranici a proto já se domnívám, že teď se to nedá tak rychle restrukturalizovat v té vládě, ale zase neříkám, že to je nemožný, protože těch scénářů je spoustu. A já myslím, že každý z nás si teď procházel velkými vlnami těch kolektivních strachů, protože opravdu se toho valo hodně. A i já, když jsem měla nějaký takový stavy, tak musím říct, že mě velmi uklidnilo, když jsem se tak podívala do toho informačního pole, jestli je to nějak ošetřeno i v těch elitních vládních strukturách, nějakých těch nadnárodních, které stojí u zdroje té rozehrané šachovnice, do které my vlastně nevidíme. No, jestli i, ano, i u těch temných, jestli vlastně existuje nějaká protistrana, řekněme světla. Takhle já osobně ne úplně ráda rozděluji jenom na světlo a temnotu, protože to je pořád taková dualistická hra. A my jsme vlastně obojí a ta společnost nám to jenom zrcadlí, jak my odmítáme tu temnotu, tak oni nám to tady hezky hrajou. Jo, takže až ve chvíli, kdy my půjdeme do toho středu, že jsme obojí a jsme jakoby mimo to, tak se to může i úplně změnit celý. Takhle to vidím já. Ale měla jsem takový vhled, snad tady můžu říct, asi diváci budou vědět o takových těch záležitostech elity, kabalistický systém, Rothschildovci a tak, tak to nemusím nějak rozebírat, ale chci říct, že v tom vhledu jsem viděla, že i z těch rodů jako Rothschildové a Rockefellerové,
tak tam je nějaká mladá krev, která se teď odtrhává a vlastně chce tvořit úplně na novo. A propojuje se i s nějakými anglickými rody a přes Trumpa a další. To jsou teď takové velké osobnosti, které s tím hejbou. Takže, úžasný. Takže i když se podíváme na tu společenskou strukturu, tak já vidím, že jsou tam opravdu silné síly světla. Nádhera. Ale oni pracují ve skrytu a nejsou tak vidět. Mm-hmm. A teď se to přesně ukázalo i s těmi americkými volbami, jak vlastně Trump vyhrál, ale díky tomu, že tam dal tu kampaň, to sledování, ať je vidět, že to bylo sfalšované. Mm-hmm. A to byl taky mistrovský tah, který byl komponovaný velmi dlouho dopředu. Mm-hmm. Takže tady je přesně vidět, že jak my vidíme, že i ty temné síly to rozehrávají na x kroku dopředu, tak i ty síly světla to umí rozehrát na x kroku dopředu. A to je důležité si uvědomit, že jsou ty síly světla i v těch nadnárodních společnostech a těch vládních strukturách, ale nejsou ještě tolik vidět. Záměrně. Záměrně nedávají o sobě vědět, aby mohli právě měnit a opravdu vystoupit s tou proměnou. To zní fakt skvěle. To mě velmi uklidnilo, když to přišlo. To myslím, že jako nás všechny. A ještě jsem se chtěla zeptat právě, co bys řekla k té zprávě nebo k těm zprávám, který slyším odevšad, právě to vítězství světla v těch astrálních sférách, jestli to jako, jak to cítíš ty? No. Nad těma právě ještě nadnárodníma elitama a tak, ještě nad tím, no. Já musím říct, že to úplně takhle nevnímám, protože vlastně ona i ta temnota, když se na to člověk podívá očima zdroje, tak je převlečené světlo, takže ono z tohohle hlediska nějaký boj a vítězství, úplně se to nedá říct, chápu. Je to tady rozehraný pro nás. Samozřejmě ono z toho lidského hlediska, z té zkušenosti, ono se to tak snadno říká, hůř se to prožívá a přijímá, že jo, to víme. Ale ono je důležité si připomínat i ten zdrojový úhel pohledu, protože člověk velmi snadno v tom, co se děje, spadne do toho duálního vnímání, že je potřeba bojovat proti tomu a tamtomu a tohle. Ale vlastně se ukazuje napříč historii, že tudy cesta nevede, že to chce výhybku těch kolejí a úplně jinak to tvořit. Tím, že si uvědomuji svoji soběstačnost, svoji svobodu, svoji nezávislost, že nejsem otrokem žádného systému, byť to vypadá, že nám všem vládne, tak ale já můžu. Já můžu z toho vybočit a začít jinak. Jenom na to nesmím být sama a potřebuju společnost. Potřebuju se sjednotit s dalšími lidmi. Takže to je to, kam máme směřovat tu pozornost, vystoupit z té izolace v těch domečcích a panelácích, protože to je to, co nám ohromně ubližuje a bere tu moc a svobodu a zodpovědnost. A jakmile my z toho vystoupíme, my pořád můžeme mít svoje soukromí, svoje království, ale na území, kde budeme v sousedství. Takže to je to, jak se sjednotit a pak už je jedno, jestli nadvláda světla nebo temnoty. Jednoduše člověk se žije ten svůj paralelní život, tu svoji realitu světelnou, tak jak ji chce mít. A i tam se můžou odehrávat různé stínové záležitosti, protože jsme světlo a temnota. Ale všechno se to děje proto, abychom expandovali do té pravdy a abychom dokázali tvořit v té autenticitě, v té celistvosti. Takže abych to úplně nedělala na to světlo a temnotu. Jasně. Samozřejmě nedá se popírat, že jsou tady lidi a bytosti, odpojení od zdroje, kteří konají něco, co bychom mohli nazvat zlem, to jako nelze popřít. Ale zároveň se nedá tak úplně určitá hranice, kde začíná to zlo, ta temnota a kde končí. Takže spíše to o tom zaměřovat si pozornost na to, co je v souladu s mým svědomím, s mojí duší a tvořit to, nezaleknout se. Já bych ještě možná to malinko se zeptala na něco podobného trošku jinak. Ta informace, že teďka kolektivní karma lidstva je jako už hodně pročištěná. To bys vnímala tak? Nebo souhlasila bys s tím? No vnímám to tak, že se čistí. Rozhodně je to v procesu. Ale vnímám, že to ještě potrvá. Že to bude ještě proces na několik let. Několik, možná i desítek let. Ono opravdu záleží, protože nám se to tady postupně rozděluje a jakoby procházíme teď procesem třídění a výběru.
i kdo tady zůstane, jaké duše odejdou z těla, kdo nový vejde do systému, kdo nový bude tvořit tu společnost a tak dále. Takže je to proces velkého výběru a třídění. A i s ohledem na to, tohle se může velmi měnit. Mm-hmm. Je pravda, že od listopadu já cítím velké rozvolnění napříč tomu, co se děje ve společnosti, že ty restrikce pořád jsou, tak to rozvolnění na energetické úrovni cítím velmi. Takový osvobození, takový nový nádech, je to hodně cítit. Takže určitě děje se to, ale ono samozřejmě trvá, než to dosedne do té hrubohmotné úrovně. Tak je potřeba být trpělivý a neustávat, neusnout na vavřínech a pořád zaměřovat tu pozornost tam, kam je třeba, aby se to mohlo zhmotnit, aby to mohlo dosednout i sem. Ale děje se to. Děje se to pozvolna. A do toho ještě nestrácet naději, že jo? Protože když se člověk natchne do toho, že skvělý kolektivní karmalista nebo cokoliv, už je jako v pohodě a potom se furt nebude nic dít. No, tak potom to je přesně jako to neusnout na vavřínech. Že ty extrémy potom jako člověk my může máme občas tendenci vyset na tom, že je tady nějaký spasitel zvenčí, jo? Ať už je to, že něco vyššího tady čistí tu karmu, nebo nějaký člověk, který vstoupí do politiky, nebo nějaký duchovní vůdce, že teď se to změní. Ale i proto ty bytosti světla poslední dobou, od té doby, co je covid, tak jsou hodně tak jako potichu, že nechtějí úplně našeptávat, že co je dobře, co špatně, kudy jít. Protože je to fakt na nás. Ten hlas jakoby se, ne že by nám přestali radit, nebo přestali tady být pro nás, ale přestali nás vodit za ručičku. Mm-hmm. My se máme naučit být autonomní, svobodné bytosti, které věří svému božství v tom lidství, v tom našem těle, a tak se rozhodovat. Takže je to opravdu na nás. Určitě je to na nás. A ještě mi k tomu napadá, jak jsme si říkali právě zase v zákulisí s těma dětma nový doby, který sem přichází. Mohla by si říct divákům trošku víc o tom tématu a výměně duší trošku tady na planetě, která už se začíná vlastně dít? No určitě, tak to si myslím, že patří hodně do těch pozitivních nadějeplných zpráv. Protože ono se chystá další vlna odcházení. Ti, kteří tady už nebudou chtít být, tak budou to řešit fyzickým odchodem, smrtí. Ale viděla jsem, že mnozí se budou chtít vtělit okamžitě, bezprostředně, do nového těla, už s upgradeovanou DNA a s otevřeným vědomím a s tou pamětí duše, tak aby už se vtělili jako děti nové doby. Takže nejenom hvězdné duše se teď rodí nově, ale i lidé, kteří budou odcházet, tak budou odcházet jednoduše z důvodu, že mají tak ty staré vzorce v té DNA, že i kdyby se stokrát snažili, tak už to tady nezmění. Ta jejich kapacita toho těla a vědomí už to nezvládne a ta nadduše to ví. A proto tam do toho plánu vlastně vkládá ten odchod, aby oni se mohli převtělit už na novo a pomoct tak jak sobě, tak i té planetě. Takže bude spoustu odchodů, ale i spoustu nových dětí už s tím novým vědomím a už se to děje. A to bude už taková vlna, kde to bude velmi viditelné. My jsme vlastně takoví ti průkopníci, kteří ještě proráží tu starou cestu, ale až budou tady ty naše děti nové doby velké, tak už to bude mnohem víc vidět. Už bude velmi cítitelná a hmatatelná ta změna společnosti. Takže je to velká krásná úloha. Je to úplně plní fakt radosti, když se na to ladím, protože vidím, že úplně jako ve velkým a opravdu v materii se to tady bude měnit, prostě protože ty lidi už budou jiný, ty duše. A už, jako, už si nenechají prostě diktovat cokoliv, co nebude právě v souladu s jejich srdcem. A budou tvořit ze sebe a bude jich hodně. Teďka je nás jenom pár, ale pořád to přibývá. Každým dnem už se lidi probouzejí víc a víc. Přesně tak. Už se to nabaluje úplně jako sněhová koule, která se zvětšuje a zvětšuje. A prostě do pár desítek let už to může být úplně jiný, ta situace. Ano, určitě. A ty časové údaje, může to být klidně za 5 let, může to být za 10 let, může to být za 10, ono záleží. Ono se toho mění spoustu na všech možných úrovních a i proto teď není podporováno dávat nějaké časové predikce, protože ono může být a nemusí být. Záleží, kolik lidí se spojí i v té kolektivní síle toho společného záměru. A pak se všechno může velmi urychlit. Mm-hmm. Takže je to hodně otevřené. Mm-hmm. A doporučovala by si i zúčastňovat se kolektivních meditací, nebo to úplně nechat, jako, jak to každý bude cítit?
Já za sebe to vnímám, že to je hodně individuální nastavení. Mm. Jestli někdo cítí se účastní kolektivních meditací, tak určitě. Mm. Já osobně nemám tu potřebu. Já taky ne, no moc. Já vnímám, že člověk může být v takovém roztřištěném stavu, nebo se třeba do té kolektivní meditace zapojí jenom proto, že by měl, že se chce zapojit, že chce přispět, ale přitom vůbec na to není naladěný, utíká svými energiemi někam jinam a pak se to míjí účinkem, anebo do toho pole zbytečně vnáší i informace, které to můžou trošku jako unést někam jinam. Takže já osobně proto nemám takový zaměření a sympatie, ale tím vůbec nezrazuju od toho tvořit to. Například, když se dějou kolektivní meditace v těch menších skupinkách, třeba na seminářích, tak to naopak vnímám velmi pozitivně. Tam, když se ty lidi naladí na stejnou vlnu a spontánně si řekneme, že pojďme udělat tohle, tak je to úžasný. Ale právě je to o tom být na to naladěný v tom tady a teď a ne, že přidám se k té meditaci, protože to nechci prošvihnout. Ale necítím se na to. Určitě. Tak na to si dát pozor, ale jinak je to taky velmi prospěšný. Pořád následovat hlas svého srdce, no, jak jsme říkali. Určitě i v tomhle. A možná to mě připomíná ještě další téma, který jsme zmiňovali předtím. Jak právě rozlišovat ten hlas duše a srdce a hlas ega? Protože myslím, že to každý možná řešíme tohleto, jo? Protože často cítíme úplně třeba jo, to chci, a potom to může být prostě jenom moje lpění na něčem, nebo nějaký moje prostě nějaký, já nevím, ideály, které jsou úplně mimo, a nebo naopak se něčeho strašně bojím, nebo říkám úplně ne, tohle ne, a přitom to můžou být zase nějaký programy, které mám úplně nespracovaný. Jak tohleto, jak se v tom vyznat, v těch emocích, víš, které jako jsou těma indikátorama, ale čeho právě? Jako? To je každodenní škola naše duchovní na zemi. Přesně tak. A pravda, přesně jak jsi řekla, že to nemusí být jenom strachy, to se může týkat i touhy, obrovské touhy, na které lpíme. I to je ten hlas ega. A jak to rozlišit? No, já se v tom taky neustále učím a to jsou zkušenosti, ale když se tak ohlídnu za těma situacema, tak jasný znamení. Hlas ega nebo těch záznamů blokujících, aby to šlo v souladu s duše, tak je vždycky ohromný odpor a rezistence. Je to lpění. A je to skálopevné přesvědčení, že to nejsem já, tohle nechci, tudy nemám jít, anebo naopak, jedině tohle je moje cesta, jedině tudy mám jít, já nic jiného dělat nemám. Jo, když je tam jenom ne, nebo jenom jo, takový to urputný prostě v té rezistenci vůči nějaký jiný cestě. To urputný, nebo křičím. No. Tak to většinou vychází z toho ega, což jako zase chci říct, že na ego není nic špatného, to je naše osobnost, to je hlas našeho já, který používáme každodenně. A vlastně i součástí vzestupu je vlastně sestup. Je to sestup vyššího vědomí do našeho ega, tak aby se prosvětlilo a produchovnilo a aby ta osobnost byla vedena těmi vyššími záměry přímo v těle, abychom se nemuseli někam napojovat a oddělovat svůj lidský život od toho vyššího, ale abychom to dokázali prožívat při jednom. Sebe tady jako bohočlověka. Takže tudy to směřuje. Ale je pravda, že těch programů máme spoustu napříč historii, je to naprosto přirozený, je to součást lidství a my se je učíme přesto se přijímat. Že nejsme jenom dokonalý božský bytosti, ale máme ty programy a je fajn se učit rozlišovat to právě přesto, že když je to moc extrémní, tak to většinou je hlas toho ega, který nám brání postoupit na té cestě duše. Udělat krok do toho, co nechceme, ale co naše duše potřebuje. Protože tak to vždycky je. Ten hlas intuice je vždycky takový velmi... On je taky jasný, on taky dává jasné ano a ne. Není tam váhání. Ale on je takový harmonický a jemný. A není to, že by nás do něčeho pasoval a od něčeho striktně odděloval. Takže tak se to dá rozpoznat. Krásný. Ante, a co téma hypersenzitivity? My jsme se o tom taky povídali, že to je téma nás obou. A určitě lidi s vysokou citlivostí nebo hypersenzitivitou je mezi námi opravdu hodně, protože teďka víc a víc to jakoby vychází taky na povrch. Víc a víc lidí si to jako uvědomuje, vůbec si to připustí a už se to hodně o tom i mluví a tak, což je skvělý. Protože ještě před 10 lety nebo kdykoliv prostě dřív
prostě takovýhle lidi byli dost pranířovaný, odsuzovaný společnosti a tak, protože tady ta celá společnost je vlastně jako směřovaná k tomu být prostě drsňák a ostrý lokty a prostě agresivně skoro až si jako sám sebe prosazovat na úkor všech a tak dále. Tak co bychom o tom řekli lidem právě na podporu, jak si to ustávat, no, a jak s tím pracovat? Je pravda, že to je velký dar, který ale se vůbec v tom lidském životě netváří jako dar ze začátku, protože člověk se musí velmi učit s tím pracovat. Je fajn si uvědomit, že hypersenzitivní lidi jsou vlastně anděle, mistři a hvězdné duše v lidských tělech a oni mívají velmi málo lidských zkušeností. A nebo jsou z planet, z vesmíru, kde je absolutně bezhraniční vědomí. Bezhraniční. Takže ta duše se vtělí a člověk zcela přirozeně je nastavený na to, že má bezhraniční vědomí. Prosákne se svým cítěním, myšlením do prostoru, všechno načítá a pak zapomíná na sebe. A to je právě i důvod, proč tyhle duše jdou na zem. Protože jejich hlavním úkolem je naučit se vnímat sebe, naučit se přijmout ego a dát si ho na první místo. Takže zcela opačné než lidi, kteří se probouzejí do spojení s duší, kteří se učí trošku to svoje ego odlehčit. Tak ti hypersenzitivci to mají naopak, ti se učí se do toho ega stoupnout a zdravě. Zdravě umět se postavit za sebe a ty si právě zmínila, jak je v téhle době tak rozšířené mít ty ostré lokty a být ten drsňák. Jenže to je to, pro co si sem ty senzitivci přišli. Tady je právě takový silný blokující záznam pro hypersenzitivní duše, proč oni se tak zdráhají nastavit si ty zdravé hranice, ať už na té mentální, emocionální nebo i fyzické rovině, ono to má více vrstev. Ty duše se často zdráhají jenom proto, že mají v záznamech duše spoustu zkušeností s tím, že jakmile si někdo stoupil do své síly, tak to přešlo do agrese. Takže tam je záznam, že nastavit hranice rovná se agrese, rovná se násilí, rovná se smrt. Až takhle silně to tam je. A tím, jak ty duše to načítají velmi silně, na rozdíl od těch agresorů, kteří se dokážou odpojit od svých citů a emocí, tak těm senzitivcům se absolutně nechce jít do tady toho typu energie. Oni nechtějí být ti zlí, ti špatní, nechtějí být ti agresivní, ale je fajn si uvědomit, že to je jenom záznam. Je to jenom potlačená energie. Stačí si kolikrát zvědomit si to, zkusit se i naladit na ty životy, kde mě někdo vlastně tím, že si vymezil hranice, tak mě i fyzicky napadl, nebo tam mohlo být nějaké násilí, které zapříčinilo vlastně můj odpor k umění postavit se do své síly fyzicky. Nebo když se já jsem to udělala někomu. Ano, nebo i když já jsem to udělala. Přesně. Samozřejmě některé duše nemají ani tuhle zkušenost, protože jsou opravdu noví, jsou hvězdní, takže nikdy fakt někomu neublížili, ale i tak se mají naučit přijmout tu ohnivou sílu jako součást ega, který je zdravý, jako součást postavení se za sebe. To je to, co my se učíme. Takže nastavit ty hranice, ono to vůbec nemusí být agresivní. Vůbec to nemusí znamenat, že musíme křičet a pořád dupat kolem sebe. I když se člověk nechá překročit hodně hranice, tak i to je v pořádku a je potřeba se do toho stoupnout. Ale když se člověk naučí si dát na první místo to téma, vycitovat si, kde začíná a končí moje komfortní zóna, kde je to pro mě v pořádku a kde už ne, už je to v rozhovoru nebo v čemkoliv jiném, tak nemusím potom jít do toho zvýšeného ohnivého projevu. Můžu to vymezit včas, ještě v klidu. Takže vlastně ty duše tomu můžou i předcházet, ale jenom když vědí takhle jak. A zároveň je potřeba si vyčistit ten náboj toho odporu vůči agresi a hněvu, protože jenom tím, když se očistí ten vnitřní bojovník, tak můžeme vstoupit do vůdce. Očištěný vnitřní bojovník od té agrese, od násilí je pak vůdce, který stojí pevně ve své síle a absolutně nemá vůbec žádné pochybnosti o tom, že tady je můj prostor, tady je tvůj prostor, tady se mi nelíbí, tady chci být a mám v tom jasno a neustoupím. A nemusí v tom být žádný násilí, ale je potřeba tu polaritu přijmout, aby se to tam narovnalo a začalo to tak vyzařovat z těch lidí. Takže velký učení, velká škola. Možná teď, když jsme ještě u tady toho tématu, mě napadá, že jsem zase různě tak slyšela hodně tady to téma toho mužsko-ženského principu. Možná bych to tady přece jenom zmínila teďka.
že vnímáš to, že teď jako muži se tak nějak jako dostávají do vlastní síly a vlastního jako vědomí síly, nebo jak to říct. Nebo možná i jinak, ale že teďka se hodně děje jako nejenom jako u žen, ale i u mužů jako se dějou velké změny. Určitě dějou se, já se s tím potkávám i na svých seminářích, že chodí už takový, řekla bych, velmi vědomí lidé, když to slovo vědomí je jako i profláklý, ale víme, co tím myslím. No, už jsou jak jinak furt, jako to nazývá. Už jsou propojení se svojí duší, velmi vnímaví, otevření svojí citlivosti. A potkávám se už s muži, kteří si dokáží přiznat, že jejich téma otevřít se citům a emocím a že jim to dělá problém. Protože my to vlastně máme prohozené v tom mužství a ženství, že tak jako pro muže je to největší tabu a ten největší strach otevřít se citům a emocím a mají to uložené všechno tady a pro ženy je to totálně přirozené, to je to flow v těch emocích, v těch pocitech, to je prostě to naše doma, tak my je v tom vlastně učíme se otevírat. A stejně tak naopak, muži nás učí se postavit za sebe a věřit si, a nebát se si říct o cokoliv, o pomoc, postavit se za sebe. A to je to, co my zase máme uloženo v luně, tu fyzickou sílu, ten vztah k té fyzické síle. Takže my si to máme vzájemně vyměňovat a doplňovat se v tom, ne jít v tom proti sobě, že ty neumíš tohle, já mám tohle otevřený, ty to máš zavřený. Vystoupit z těch cyklů toho osočování vzájemného, a jít do toho, že to, co mě chybí, ty máš otevřené a naopak. A my si to máme doplňovat a učit se přijímat toho druhého v té slabosti i v té síle. Těmu pomocí do té síly. Překrásný. Ještě jsem chtěla říct zpátky k té vysoké citlivosti, že mi tam ještě napadla jedna věc. My tam hodně můžeme mít často programy, že když jakoby se vymezím vůči něčemu, co já nechci, tak jsem za tu špatnou. A pak si neustojíš to, že vlastně máš právo na tady to, na ty svoje pocity, na ty svoje potřeby a tak. Takže je to taky nějak jenom si jako pořád uvědomovat víc a víc, že když nám tam najede tady ten program, že na to nemáme právo, tak úplně to prostě pořád opakovaně nějak jako asi rozpouštět tady to, že a říct si třeba dupnout a jo, já tam na to mám kurňa právo prostě. Jsem to já, tak na to mám právo, no. Napadá ti něco k tomu, jak ještě víc na tady to, jako jak si to, víš, jakoby ještě víc jako ustávat to svoje, ty svoje potřeby a pocity a tak. Tady je moc fajn, jsou podporující dvě věci. V základu přepis limbického systému, přepis těch synaptických spojů, kudy vlastně v tom mozku nám jedou příběhy, ty staré příběhy přes ty záznamy, ať už je to, jak jsi řekla, hodná holka, hodný kluk, nebo ten zabiják válečník. Ono se to překrývá, stejně se to v určitém bodě na té časoprostorových liniích vlastně kryje. Proč chceme být jenom ty hodný holky a kluci? Takže je fajn se dívat do těch záznamů, ale zase to neznamená, že člověk si neustále musí dělat nějaký regrese. Ono často pomáhá i udělat si přepis přes ten čin, jednoduchý čin. V tom, že já jdu zdravě za svoji komfortní zónu. Tam, kde mi to není příjemný, tam, kde vím, že mi to dělá problém se vymezit a nastavit si hranice, ať už je to jít do davu lidí nebo se s někým potkat, s kým se mi nepříjemně komunikuje. Cokoliv. Jít zdravě za tu svou komfortní zónu s tím, že tohle je moje iniciace a já si to jdu cíleně trénovat a zkoušet a tím i vlastně přes ten čin, přes tu akci vnáším nový příběh do těch svých záznamů a přepisuju to. Přes ten pohyb, vlastně ten nervový systém, ono to tam doputuje a kolikrát je to i mnohem efektivnější, než pořád jít na to jenom tou vnitřní cestou, jo. Kdy jdu do těch meditací a regresí a měním to vnitřně, ale když se neudělá ten čin, tak to nedoteče do těch reakcí a akcí, do toho nervového systému, do toho těla, kde vlastně my potřebujeme fungovat přes ty činy. Takže je fajn skloubit obojí samozřejmě, ale kolikrát velmi pomáhá vystavit se opravdu té konfrontaci, protože to je to, čeho se my hypersenzitivci se snažíme jako dávat ruce pryč a hlavně mír a harmonie, že jo? S každým v pohodě, jo? Tak ale je potřeba jít do té konfrontace cíleně. Ale zase dávat si pozor na to, ať to není moc za tu hranici, protože pak by mohlo vzniknout trauma, že se moc tlačím v tom sebemrskačském módu ve vnitřním kritikovi a sabotérovi někam, kde to není zdravý. Takže dávejme si i pozor, buďme na sebe laskaví, ale zase ne až moc laskaví, abychom se uzavírali do těch svých jeskyň a ulit, v kterých je nám příjemně, ale kde my se nemůžeme vyvíjet
a integrovat tu svoji citlivost jako dar přes přijetí toho učení nastavovat si zdravé hranice. Vlastně každodenní praxe, pořád to vykompenzovávat, přesně. Vybalancovávat. Přesně. Protože my máme fakt tu tendenci potom utíkat. Zavírání se do té ulity. No. A nebo ne, někdo má fakt to sebemrskačství zase, s tím bičem nad sebou, jako já ti ukážu, ve smyslu sobě. Anteo, náš rozhovor už je pomalu se blíží k závěru, takže jestli ještě nějaká poslední věc, která tě napadá, kterou by si chtěla vzkázat divákům, nebo ještě znova zopakovat, co je důležitý tyto dny, nebo třeba na co se opravdu zaměřovat, co nás těší, prostě, jestli máš nějaký tip, úplně cokoliv tě napadá, tak teďka je ta chvíle k tomu. Teď mi ještě přišlo, že, jak jsem říkala, že teď ty bytosti tak čekají a jsou ticho, tak je to o tom, že nás to vede k integraci toho kosmického vědomí do lidského těla. My jsme vlastně kdysi měli tu fázi vývoje, kdy tady byli ty meditátoři z Indie, vystřelili se z toho těla, vůbec si toho nevšímali, rozprostřeli se tím vědomím nahoru. A ono to je v pořádku, protože my jsme to potřebovali pro tu určitou fázi evoluce toho vědomí, aby nám to připravili, abychom my se teď už dokázali snadno napojit, abychom to nemuseli takhle prorážet, jak oni. Ale sloužilo to z toho evolučního hlediska k tomu, abychom my to už mohli snadně integrovat do lidských těl. Takže bych chtěla říct, že je tady velký apel na to, abychom víc zapracovali na rozpouštění té iluze, že je tady hmota a duch, že je tady hrubohmotný, jemněhmotný tělo a něco nad tím, protože ono, když se na to člověk podívá vnitřním zrakem, tak to není ani tak nahoře a dole, jako spíš já, vnitřní vesmír a vnější vesmír a všechno se to rozpíná v takových spirálovitých kruzích. A prolíná se to, my ty multidimenzionální vesmíry i bytosti a všechno máme uvnitř sebe, ty archetypy promlouvají skrze nás. Dá se to pozorovat i na tom, že se nám kolikrát mění i vzhled, fyzické rysy nebo i myšlení, cítění, to je všechno, že přes nás jdou ty naše součásti toho vyššího já, té multidimenzionality. A je to o tom, že my se máme naučit je skrze sebe nechat promlouvat a jednat, takže jsme to my. Ne, že se někam napojíme a teď to nejsme my a úplně to oddělíme od toho praktického života, ale my, abychom přetvořili tu společnost a dokázali tady žít v té síle, v té důvěře a nenechat se ovládat tím kolektivním strachem, tak potřebujeme vtělovat víc to kosmické vědomí, to božství do toho lidského těla a cítit se tak, že jsem božská i jako člověk, i jako duch. Uznávat se s tím vším. Takže tak na závěr. Že víc si to hlídejme, víc se na to dívejme a snažíme se to víc prožívat a cítit jako jedno. Nádherný. Tak jo, tak děkuju moc za nádherný rozhovor, inspirativní. Doufám, že diváky a nás všechny to prostě trochu inspirovalo, prozářilo. Snad ano. A měj se krásně a ať se ti moc daří. Taky. Moc děkuju. Mějte se krásně.